Extrémní horko a sucho. To jsou hlavní důvody, proč statutární město Most přistoupilo k zákazu vstupu do lesů na katastrálním území Most 2, Hořany a Souč. Nesmí se tedy chodit do lesních porostů na Hněvíně, na Reslu a na Širokém vrchu. Ten zákaz platí od 31. července minimálně do konce prázdnin, tedy do 31. srpna letošního roku, anebo do odvolání. Záležet bude potom samozřejmě na situaci. Důvody jsou bezpečnostní, jednoznačně je obrovské sucho, je akutní nebezpečí požáru. V posledních dnech už totiž k několika požárům v okolních lesích došlo a i sami obyvatelé Mostu si museli všimnout vyšší frekvence zasahujících hasičských vozů. Jenom v červenci jsme zaznamenali minimálně 4 zahoření, která byla způsobená právě s největší pravděpodobností nezodpovědným chováním lidí. I to je jeden z důvodů, který nás přiměl k tomu vydat ten zákaz vstupu do lesů. Závěry lesních požárů mluví jednoznačně. Uschlé listí na stromech, suchá tráva, viditelný úbytek vody třeba v jezírku na Reslu. Nejde o žádnou šikanu občanů ani o omezování osobní svobody, ale o selský rozum. Po asfaltových cestách se na Hněvín, na Širák či ke statku na Resl může. Mimo komunikace ale hrozí pokuta.